Fronta, co? A pokud patříte mezi ty, který čekání ve frontě baví, tak mě rovnou vypněte. Takhle vypnout jsem fakt nemyslel. Chtěl jsem jenom říct, že když se to sejde, můžete někdy při odbavování kufru nebo čekání na přepážce nějaký ten čas strávit. A nebo si to čekání ušetříte a můžete si ten čas užít trochu jinak. A co ten kufr, toho tady necháte? Ne, samozřejmě, že ne. 24 hodin dopředu jsem si zarezervoval službu Private Check-in Service. Doklady a zavazadla předáte tady. Kufr tu od vás převezmou. A vy, než vám to poletí, můžete trávit čas v salonku Fast Track Lounge. Dobrý den. Kde si odpočinete v moderním prostředí? Pokud chcete klid na práci, můžete si pronajmout privátní salonek, sníst, co hrdlo ráčí. Pokud máte děti, můžete využít dětský koutek. A nebo si prostě jenom v klidu přečíst knížku. Agenti z Private Check-in Service vám donesou palubní vstupenku a lístek od kufru až sem přímo k vám. A taky vás zavčas informují o otevření gateu vašeho letu. A když se blíží boarding, projdete individuální bezpečnostní kontrolou. Takže jste úplně sami. Prostě odbavení v klidu a bez čekání.